tady v tom videu vám chci ukázat, jaký stračky v Čechách ženeme, nebo jaký stračky nám v Čechách spou. Na jedné straně hovězí konzerva. Popsaná opravdu odvážně jako hovězí, jenže to neviděl hovězí ani z rychlíku. Na druhé straně konzerva psí, mimochodem koupená v Německu. Psí konzervu jsem koupil v Německu, vyšla tam zhruba na 16 korun. Už první věc, co mě zarazila, byla vlastně tato deklarační jakoby nálepka nebo razítko, kde výrobce jakoby oznamuje, že konzerva je bez umělých barviv, bez aromat a bez cukru. Aromata se samozřejmě myslí různý koření, utamácodní a tak dál a tak dál. Další věc, co mě zarazila úplně ze všeho nejvíc, je obsah masa. Nevím, jestli to na tom videu vidíte. Zkusím. Tak. Konzerva obsahuje 45% masa. Samozřejmě, není to maso čisté, jsou to různé separáty, strojně oddělené a tak dále, ale je tam 45%. Z toho čistého masa, jako je třeba v tomto případě vepřový, jsou 4% a 4% drůbeží. To je úplně čistý maso. Dále jsou tam samozřejmě nějaké proteiny, nějaké minerály a tak dál. Jsou tam rozepsané prostě výživové hodnoty té konzervy. Nikde jsem se tam nedočet, že by konzerva obsahovala konzervant. I když v psích konzervách by to popsané být mělo a většinou to tam i je. Takže dejme tomu, že tato konzerva opravdu neobsahuje konzervant. Mimo jiné neobsahuje ani aromata, neobsahuje ani umělé barviva, ani cukry. Na druhé straně výborná česká hovězí konzerva, kterou jsem koupil v jmenovaném krámě. Byla to teda mimochodem úplně ta nejlevnější ze všech, ale přesto stála 37 korun. A tato konzervička obsahuje toto. Držte. Tak. Konzerva 400 gramů, složení pitná voda, drůbeží maso strojně oddělené vepřové kůže. Dá se říct, že vlastně obsah toho masa je tam 15%. Ano? Zbytek je soja a další různý sračky. Je tam bramborový škrob, je tam karagerán, ale ten je mimochodem i v té psí konzervě. To je normální zahušťovadlo, není úplně tak škodně to přírodní. A je tam konzervant, dusindant, sodný. Stabilizátor, sůl, antioxidant, koření. Samozřejmě koření a samozřejmě 25% tuku, protože to dělá vlastně jakoby skoro čtvrtinu té konzervy. Tento koření se samozřejmě myslí glutamátsodný a další nějaký jako totální sračky, který byste vlastně jakoby ani normálně v sirovém stavu nemohli pozřít, protože jste asi zřejmě chcípli. Co se snažím tady ukázat, jo? Snažím se ukázat to, že vlastně v Německu si psi žerou si opravdu líp než lidi. Opravdu německý čokl si žere líp než český člověk. A to je síla. Opravdu už docela do nebe volající a já chci, abyste to video sdíleli, abyste to opravdu ukázali lidem, aby se to lidi dozvěděli, aby si opravdu otevřeli už oči, protože tohle už je opravdu vrchol, ano, když opravdu německý pes jí kvalitnější jídlo než český člověk. A to je špatný, to je hodně špatný. A to by mělo vidět co nejvíc lidí a měli bychom si uvědomit vlastně, co tady vlastně v těch Čechách jíme. A jde hlavně o to, že prostě samozřejmě lidi nemají peníze, lidi nemají tolik peněz prostě všáhnout po tom nejlevnějším, jo. Ale i tak je to drahý, jako 37 korun prostě za vlastně odpad, který zbyde někde na jatkách, tak to si myslím, že není úplně málo. Takže díky za shlídnutí a šiřte, ukažte to svým známým. Mějte se, čus.